jsem Ševrejka a dneska tady bylo Ševrejko z Minecraftu zase z mapy Monsters from the Ice, protože minulý díl mě totálně nahypoval, tak jsem musel hned teďko jít natočit další díl, takže jsem hrozně těším, co na nás čeká tam dole a jestli dneska teda zapneme teda všechny ty generátory. Já tak trošičku předpokládám, že mi teďkom dáte, zapneme ty generátory dneska a oni mi řeknou, že olala, Vojde, jsou nějaký příšery, tak budeme teda asi zabíjet potom nějaký ty příšery, no. No jsem na to strašně zvědavej, tady se bereme ještě na začátek audiolog. My parrot has been gone for 3 days now. Somehow, someone has slashed open the cage and grabbed her quite roughly out of it. They left feathers around the cage. This is something I need to do on my own. I just need to keep an eye out for something sharp. Aha, no okej. Okay. No nicméně, budeme se dneska, že se budeme pokračovat tady v těch dýbabě, hrozně se na to těším jako malej. A jo, jdem se to pořádně vrhnout lidi, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, samozřejmě jak to znáte, když tady bude 800 likeů, bude to vážně paráda. A jdem na to pořádně, jdem tady zjistit, co se tady vlastně děje v týhletý kopce, nebo v týhletý základně, že tady jsou všude nějaký teda příšery, nebo já nevím. Wow, co to tady máme? A krumpáč! Kamenej krumpáč, ten si určitě vezmem, ale vypadá úplně totálně jinak. Ice Axe se to jmenuje. OK. Tím můžeme teda ničit nějaký bloky, asi led tím můžeme... Tak to je mega, my tím můžeme takhle ničit led, jo. Dobře, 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 tak to je paráda. Aspoň jsme si teda odemkli teda další věc, kterou se můžeme teda dostávat zase někam dál. A jsem zvědavý, kam se teda dostaneme, hele, dobře, co tady tohoto? To co sakra tady z toho vylezlo? OK. To vypadalo hodně divně. To vypadalo fakt hodně divně. Hele, počkej, pokračujeme dál, jo, tady si tohoto uděláme. Tohoto teda taky zničíme. Zabijeme tady další tyhle ty potvory. Já to radši budu jako lidi zabíjet, jo, přece jenom bojím se, že to najednou ze mě jako vypadne, jo. Samo o sobě, já bych třeba o tom ani jako nevěděl, že jo. Dobrý, zabili jsme to, paráda. A celkově, slyšíš ty ten zvuk? To je jako kdyby jsme se dostali někam do nějaký zóny, kam jako bysme asi ani jako... Ono to samo vybopná a ono to samo z toho vyleze. Takže já do toho ani nemusím flákat, ty krásovo, to samo vyleze, jenom když kolem toho takhle projdem, no tak to je fakt paráda jako. Otevři to, další parchant je tady. Kolik jich tu je? Jsem asi neměl prostě takhle rašovat, co? To není moc dobrý. Běžte do háje. Běžte do háje, šup, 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 posabíjej to. Poslední, poslední, dobrý. Fuh, dobrý. Hápka se mi teda znova nabíjej, díky moc za to. Tady další potvora. Za mnou budou teda další, předpokládám. Pojď, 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 pojď. Dobrý, je po nich. Tady tudy asi předpokládám dolů, ne, já půjdu asi tady tudy. Jo, tam je další let, takže tudy musíme jít. Slyš to? Díky. Hele, já, oh, počkej, tak tam máme nějakou věc, s kterou bychom teda měli sebrat, nějaký minerál. To se krásně hodí, tady tyhle ty potvory teda jak všechny pozabíjíme, dobrý. Zbavili jsme se jich a pokračujeme dál. Sakra, jsem zvědavý, co tady sakra najdem, jako... Už jenom tyhle ty malinkatý potvory, to je fakt hnusik, jo. Moje to jsou samozřejmě přetexturovaný silverfishky, ne, že ne, já to vím, ale... I tak to vypadá dost hnusně, co je sakra tady? OK. Bojím se, co tady na mě vyskočí. What? Kam se stop... Co? Dobře, takže my takhle propadáme, jo? Tohle si já vezmu sebou. To je klasický splýv, že jo? Kam jsem se to dostal? Hello? I thought you should know. The IDC have left many heater units in their facility. If you're ever blocked off by ice and can't break through, bring these units back online and melt it away. Be careful though, the local wildlife have infested everything. Machines, vehicles, robots, and I even saw a worm in a... never mind, you'll be fine. Budeš v pohodě.
Jasně, takže... No, já si tady vezmu tuhle tu věcičku ještě, prosím tě. Zbiju tě, počkej. Dobrý, zabili jsme to. Vezmeme si ještě tady tuhle tu věcičku. Díky. To se hodí krásně. A jo, pokračujeme teda dál. Jenom teda koukám, jestli tady... Jo, ničí se to všechno. Dobře, hele, jdeme, necháme se repairnout teda armor, všechno. A máme tady teda nějaký nový věci, máme tady nový věci, máme tady teda, koukám, nějaký nový potvory, o to jde automaticky po mně? To je nějaká želva, že jo? Ale to je nějaká agresivní. Zhebneš? Vždycky schová dovnitř a pak jde po mně net. Pojď sem. Musím zabít, já chci vědět, co z toho dostanem. Asi nic, předpokládám, ale no dobře, necháme ji tady. Necháme žbejt želvu želvou a jdeme dál. Ty krásu, musím říct, že tady ta mapa vypadá úplně totál luxusně. Vypadni. Dobrý. Hele, pokračujeme dál. Teď to teda zapnem. Open door. Otevřou se nám dveře, vezmeme si tady nějaký ten minerál další, který prostě potřebujeme potom do budoucna. Parchant jde zase za mnou. Tak, jsme tady. What? Zase ta želva. A zase tady se schovala. Zmetek jeden. Tady nahoru se dostat, přeskočit to, jasný. Tím se můžu dostat potom ven. Musíme se nějak dostat dovnitř a zapnout to. Tudy asi předpokládám, že ne. Tamhle nahoru, jasně. Chápu, chápu, chápu. Počkej, dostaň se tam tudy, já jsem to tady bohužel asi blbě přeskočil. Tak, jsem tady. Zastaj ty příšery. Takže musíme ještě pozabíjet, dobrý je po nich. Zapnout to tady potřebujem. By mě zajímalo, jestli to třeba někdy zničíme dřív, než oni po nás vyběhnou, jako to by mě fakt zajímalo, jako. Ale hele, activate heater. Tečko by mělo se teda všechno... What? Jak se to rozstaví ten led, ne? I'm sure it shouldn't be a problem, but just in case, if the heater units ever melt away a methane pocket, you should probably run away sharpish, or bury your head in the ice. No, that wouldn't work. The methane would probably kill you. Don't worry. I better go. Ten ale neváží úplně geš, no a nevadí, ale to jsme to teda zpnuli a můžeme se teda dostat dál. Fakt paráda teda musím říct, ale máme tady takový vodní jezírko teda. Nevadí, hele, dostali jsme se teda někam a podle mě tady už by měl být teda ten další generátor, pokud se nemýlím. Doufám v to teda. Když teda docela dost mě triggeruje to, že nemáme žádný normální meč, máme jenom tady ten sekáček na led. Který teda jako nic moc, jo, potřebovali bychom ho trošičku upgradenu, abych se přiznal. Zase tady ta věcička je tady do tohohle, to je fakt parádní. Dobrý, je to zničený. Nebo ještě já nevím, jestli se můžu dostat tady tudy někam nahoru. Předpokládám, že jo, jo, tam můžeme se dostat nahoru, koukám. Jsem si myslel, že dokonce, že ne, ale... Dobře, takže tudy se nikam nahoru nedostaneme. Tudy teda nikam nemůžeme. Musíme jít teda zpátky a musíme jít tady tudy přes ty potvory. Samozřejmě, jak jinak by to jinak mělo být, jo? Co divný zvuky, tady, co to je? Aha. Tohle to mě takhle vypustí nahoru, jo, a získáme jakoby na chviličku levitaci a můžeme se jako dostat dál. Tak to je hodně hustě vymyšlený. Hele, já jdu dál, pokračuju. Kašlu na tyhle ty potvory, protože bojím stejně jako, kdyby z nich aspoň něco vypadávalo, tak je možná budu zabíjet, ale... Když z nich nic nepadá, tak na ně fakt kašlu. Dobrý, jdeme teda sem. Tam možná něco bude, ale nevím, to se uvidí potom. Musíme jít momentálně tady nahoru. A pokračovat zase dál. Sem, jasný. Aha, aha, musím to dostat tamhle. Takže dostanem to tam, paráda. To se tam teda zavřelo, dostal jsem se sem. Potřebuji někde získat další barel, předpokládám. A nebo... What? Počkej, tak já to budu muset dostat... Ne, jo, chápu, mně se tady otevřou dveře. Který teda... Můžeme takhle odsud sem dostat asi nějakou další věc.
Ano, teď se nám to otevře tady. Jenže tady potřebuju na to dostat zase tady tohle, jo? Což jako není moc dobrý, protože teď se odsud nemůžu dostat. Tak, tečko a flákni do toho, paráda. Tohle to dostaň sem. A na tohle. Yes. Super, super, super. Jdeme se rychle dostat nahoru. Wow. Fakt ty kejvky tady jsou luxusně provedený. Ten Nox Crew Team, ten je opravdu jako, abych se přiznal, to je špice ve svém oboru. To je špice ve svém oboru a... Co to tady je? Luk? A šípy? To si děláš legraci? A počkej, já to mám nekonečno, tak jsem si mohl vzít jenom jeden, no nevadí. Ale máme konečně novou zbraň. A to je Mining Laser, aha. Wow. To je má fakt jaký dobře. Já ho má fakt zírám, tohoto... Tato mapa mě fakt překonává. Překonává sama sebe teda. Dobrý, máme teda další knížku, já ty knížky vůbec jako nečtu, abych se přiznal, takže je úplně totálně zbytečný, jakože je mám, ale nevadí. Tady si teda resetnem. Já si vezmu znova luk do ruky. Warning, danger ahead. All employees must have the mining laser drill to continue. Dobře, ten já mám. Předpokládám, že tady budou nějaký příšerky, nějaký nový. No jo, hele, něco tady lítá. Co to je? Dostanu to nebo? Jo, hitnul jsem to. Wow, počkej, to musím přeskočit. Dobré. Pokračujem dál, já si tady vezmu ten krumpáč zase. Tak pojď. Pojďte holky. Nebojte se. Já vás jenom tak trošičku pošimrám. Hele, teď tady můžeme pokračovat dál. No, spíš ne, že pokračovat, spíš jenom, že teď si vezmu nějaký další věci a pokračujeme sem. Jasně. Dobroš. Press button to begin freezing? What the f? Se mi to tam jako nějak zledovatí, nebo jako... Jo, já chápu. Ono se to za mnou, že jo, začne ničit, tak aby to zase znova zmrzlo. Cože, takže Saša prej našla nějakou věc přede mnou, která opravdu není generátor a je prej nebezpečná, takže se máme rozhodně na co těšit. Bude to na nás asi útočit, takže máme se rozhodně na co těšit, lidi, doufám, že se těšíte, jak mě to zabije. To je paráda. Vypadněte. Nehitujte mě všichni, já budu tady hitovat tu podělanou korytnačku. Dobré, dobře, to bychom měli. Tak, hele, já mizím, jo. Mizím odsuď. Stejně mi nic nedáváte, holky. Ani tady tahle ta podělaná želva mi nic nedává. Jste si tady s ním mazlím, to je hrozný. Hele, já jdu tamhle dovnitř. Předpokládám, že tam jako asi máme jít, i když já tady ještě koukám, že tady mám nějaký minerál, který si vezmu. Díky. Paráda. A jdeme tady dovnitř. Na ty želvy a kašlu, protože mi furt po mě jdou, ale nic to stejně nedělá. Co to je? What, kámo? Co to je? To byl nějaký zmrzlej zombík, kámo? To co? To byl podle mě nějaký cápek, který evidentně byl nakažený něčím. Bozler? Tady bude boss? Defeat the Ice Tiger. OK. Lidi, máme tady prvního bose. Něco v mě furt neustále jde. Já musím odsud, co se sakra děje? Proč mi to nějak hituje tam neustále? Tam nic nebylo, hej. Tohle tigra, nebo prej bear to je teda, prej to je teda medvěd, jo. Musíme ho teda momentálně zničit. Co mi tady hituje? Jestli to je tam ta potvora lítající. Asi jo. Předpokládám. Oh, mám malo hápek, ty kráso. Vyhýluj se, v klidu. Já ho musím dostat.
vypadni odsuď. Ty krása, tak máme tady prvního bose lidi, nečekal jsem, že dneska budeme už bose. Jsem ho nehitnul moc dostatečně, co? Ajajaj. No dobré, tak jsme se znova zrodili. Tudy nesme mít, já se repairnu. Tohle jsme teda nezvládli, já to se teda omlouvám, ale... Je to dost těžký, jak tam máte teda ještě tady tyhle ty cápky, které na vás neustále něco házej. Dobrý, pojď. Ať vyletím nahoru. Nesmí na takovou dálku, to je hrozný. Počkej, já musím sem. A pojď. Yes, je mrtvej. Yes! Je po něm. Porazili jsme bose. Ale nic jsem z něho nedostal, škoda. Paráda, prej ten generátor je někde tady, my ho máme teda zapnout, to je tady, jo? Zapni ho. Zapni to, pojď, zapni se. Generátor 2 powered, paráda! Máme zapnutý druhý generátor a my se předpokládám, můžeme dostat teda domů. Jo. Dobrý no, tak to je to fakt zajímavý. Jedeme výtahem nahoru a ta hudba u toho. Si pak děláte ze mě legraci, ne? Tak to bylo dobrý no. To bylo fakt dobrý, wow. A já ano, Alan. Hele, dobrý, tak jo, tohle jsme teda dali, takže fakt paráda. Myslím si teda, koukám, že vynořili tady úplně totálně někde jinde, takže... Aha. To vypadalo, jako kdyby tam byli ty zombíci lidi. Co jsme my už jednou teďko tady našli. To vůbec nevypadá dobře, ty kráso, ale já si myslím, že tohleto lidi uděláme až, nebo že tam půjdeme až teda příště v dalším díle, protože hej, musím říct, ta mapa nabízí toho mnohem víc, než já jsem si teda myslel. A dost se těším na to, až se tam jako příště na to koukneme. Fakt jako dost se to těším. Takže asi tak, my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka, zatím si mějte. Tak jo, čus. I'm